tady Korejmach, vítám vás u dalšího pohanského pohledu, což je projekt, na kterém spolupracuji s dalšími vlogery a blogery z pohanské a čarodějnické scény. A najdete na nás na všechny odkazy tady dole pod videem, stejně tak jako na náš Facebook a na náš e-mail, kam nám můžete posílat svoje dotazy. A dotaz pro tento týden zní: Dobrý den, rád bych se vás zeptal na váš názor na užívání návykových látek jako tabák nebo silnějších přírodních drog s halucinogenním a psychotropním účinkem v magii a pohanství tady u nás v Evropě. Vím, že se takové látky užívají v rituálech u různých indiánských kmenů v Jižní Americe, ale s názorem na jejich užívání jsem se tady u nás nesetkal. Dodám už jen, že drogy neužívám a ani to neplánuji. Děkuji. Tak jsem ráda za dodatek, že drogy tazatel neužívá a neplánuje to, a já jsem na tom podobně. A myslím si, že je na tom podobně i většina české pohanské scény, i když jsou zde samozřejmě výjimky, jakožto v jakékoliv kultuře nebo sociální skupině. A co se týče používání nějakých lehkých drog, jako je tabák, marihuana, bílá šalvěj a další, během rituálu, tak jsem se setkala s některými z nich, ale sama osobně naprostou většinu z nich v podstatě nepoužívám. Sama osobně používám kouř z různých bylin, třeba pro podnícení různých vizí a dostání se do určitého stavu transu. A nicméně stavy, které mi popisují třeba lidé, kteří využívají nejen ke své praxi, ale v běžném životě i nečarodějové, nepohané, kteří používají třeba houbičky, stavy různé synastezie, synastýši, tak ty jsem schopná já sama za sebe zažívat a prožívat během rituálů, nebo i během meditací, nebo občas i během normálního každodenního fungování, i bez toho, abych požívala jakékoliv, ať už lehčí nebo těžší, tvrdší drogy. A myslím si tedy, můj základní názor je ten, že při dostatku tréninku vlastní mysli, vlastních emocí a vlastních schopností je člověk schopen se dostat do těchto stavů transu, do těch nějakých základních stavů transu, bez toho, aby použil jakékoliv látky, jako je tabák nebo nějaké další třeba i návykovější látky, i když tabák sám o sobě je návykový velice taktéž. Samozřejmě, s čím se asi setkávám na rituálech nejčastěji, a to především na rituálech s dalšími lidmi, je alkohol, a to především k přípitkům a k úctě bohům. Obvykle to není takové množství, které by člověka vyneslo někam nad oblaky nebo vystřelilo někam do astrálu. Je to spíš prostředek určitého připití a požehnání a obětiny případně. A dále samozřejmě lze pracovat s různými doutníky, s tabákem a případně i s marihuanou v práci s různými božství hůdů a vůdů. A tam se tabák používá poměrně hojně, jelikož tato božstva specificky údajně mají ráda tabák, zatímco třeba germánská božstva preferují spíš pivo nebo medovinu jako nějakou tu obětinu, nějaký ten pamlsek. Takže ve formě obětiny bych řekla, že se stále během rituálů různé běžně dostupné, řekněme, drogy používají, a v takovém množství, které jednoduše člověku jednou za čas neuškodí, a neuškodí ani, řekněme tedy, tomu božstvu, pro kterého je tato látka třeba připravena. Další úžasná možnost, jak pracovat s látkami, které mohou být nějakým způsobem pozměňující naše vědomí, je samozřejmě očistný proces pomocí různých bylin, a takovými bylinami můžou být bílá šalvěj, obvyklá šalvěj, peliněk, damiana, potom třeba klidně i levandule, a u mě osobně hodně často třeba bobkový list, i když ten nepoužívám k očistě, používám ho k něčemu jinému, za chvilku se k tomu dostanu. A
tyto byliny, jejich kouř především, ne jejich kouření, ale jejich kouř ze zapálené suché bylinky nebo případně nějaké tyčinky, tak se používá k očistě. A je to jednoduše proto, že tyto byliny tím kouřem opravdu reálně fyzicky dezinfikují ten vzduch kolem vás a tu vaši auru, tu oblast okolo vašeho těla a odpudí třeba i hmyz a nějaké další, řekněme, nežádoucí energie. Takže to má v podstatě dosti i praktické využití a zároveň to navnadí ono myšlení ve chvíli, kdy používáte tyto byliny, třeba i Santo Paolo, si myslím, že se k tomuto používá také, tak už poté automaticky navnadí nebo navodí, navlní to vaše myšlení na ten proud té energie toho rituálu a na ten pocit posvátna. Takže nějaký přechod mezi profáním a posvátným prostorem, nějaké sklidnění mysli, dostání se do určité hloubky určitě lze skrze byliny, které by mohly být klidně, pokud by se třeba kouřily, považovány za lehké drogy, tak lze tyto byliny takto krásně použít bez toho, aby člověku jakkoliv uškodili, naopak můžou prospět tomu fyzickému vzduchu okolo nás a té opravdu reálné praktické očistě. Co já používám jako jedinou látku, která mě dostává trošičku do změněných stavů vědomí, je bobkový list, který jednou za čas, třeba jednou za rok, obvykle kolem času Imbolku, tak zapaluji a pracuji na určitých vizích třeba právě pro ten daný rok. A nejde o to, že bych ho kouřila, jednoduše ji zapálím v kotlíku někde venku v otevřeném prostoru a přičichávám onu kouři tímto způsobem, ne že bych se naklonila nad kotlík a úplně to inhalovala až do závitů v mozku, ale jednoduše rukou si přivanu trochu toho kouře podle toho, kolik jej potřebuji, abych měla určité vize. Takže to je jediný způsob, to je jediná bylina a kouř z ní, kterou bych používala a nebo kterou používám já osobně. A nebudu vám ji samozřejmě doporučovat, je úplně na každém a na jeho zodpovědnosti, a jak jaké byliny použije ve své praxi a jaké případně tabáky a další třeba i lehké drogy použije. A opět se tím dostávám k onomu závěru, onoho dotazu, že drogy neplánujeme používat, ale jednoduše prostě jednou za čas tato technika, která si myslím, že není úplně jako zdravá pro člověka a proto ji nepoužívám tak často, tak jednou za čas proto pročištění podvědomí a té schopnosti té vize, tak bobkový list zapálený používám. Takže to by byly takové moje tipy a takové věci a bylinky, se kterými jsem se setkala na té mojí cestě při praktikování rituálů a budu se těšit příště. Pokud se vám video líbilo, tak neváhejte dát like a odebírat můj kanál. A při odběru nezapomeňte kliknout na malý zvoneček vedle hlavního tlačítka, abyste ode mě měli všechny informace z první ruky. Taky mě můžete sledovat na Instagramu nebo se ke mně připojit na Facebooku. A pokud byste měli nějaký dotaz, tak mi neváhejte napsat na můj e-mail. A kdybyste se chtěli dozvědět něco více o mých kurzech, tak navštivte moje stránky. Budu se těšit příště.